interiérové hliněné omítky ve slaměném domě. Většina lidí, které táhne slaměný dům, nebo který si ten slaměný dům postavili, tak zároveň tíhne i k hliněným omítkám. Nakolik je to pravda, nebo to je možná nějaká moje zkušenost nebo představa, nakolik je to pravda, tak se můžeme zeptat Dana Grmely, který je specialistou na slaměné domy, na navrhování a podílí se i na hodně prací v terénu. Dana, je to teda nějaká zákonitost, když už mám jako slaměný dům, tak dávají si všichni tu hlinou omítku na tu slámu? A pokud ano, tak jaké jsou možnosti, anebo možná nějaké srovnání, jak je to oproti těm fasádním omítkám, které zmiňujeme zvlášť na videu, jestli bys mohl popsat tyhle ty aspekty? Jo. Řekl bych, že je to pravda, že asi z 90 domů, které jsme dosud navrhovali, jsme měli jenom jedny zákazníky, kteří si na tu slámu hlinu nedali. Je to vydařený dům, oni jsou interiéroví designéři a stvárnili si to prostě jinak, jenom nátěrama na slámokartonový panely a podhledy takovejma plátnama, nad kterýma mají LED diody, takže je to takový jako hodně moderní dům a ten se vlastně udělal teda bez hlíny. A jinak všichni naši zákazníci tu hlínu na tu slámu chtějí. Některé výjimečné případy omítají teda na desky OSB, to máme asi ve dvou, ve třech projektech, kdy teda obvodové stěny nemají hliněné omítky přímo na slámě, ale jsou tam desky OSB, které zajišťují vzduchotěsnost, na nich je rákosové pletivo a na ně se teprve omítá hlínou, ale řekl bych víc než 95% případů, nebo tak nějak, zkrátka valná většina, omítá teda hlínou přímo na slámu a často z té místní hlíny děláme i příčky a občas i nějakou podlahu. Je tam nějaký zásadní rozdíl mezi těma venkovníma a vnitřníma omítkama, co se týče tloušťky, složení, pracnosti? Jo, tak samozřejmě ty vnitřní omítky nemusí být hydrofobizované, nemusí být s přísadou, která je chrání proti splavování vodou. Pokud jde potom o omítky v koupelnách, kolem umyvadla, dřezu, vany, tak tam potom děláme nějakou povrchovou úpravu, nejčastěji papežovým štukem nebo tadelaktem, případně lze nalepit i obklad, ošetřit olejem, voskem a podobně. Ale klasicky ty hliněné omítky, které tvoří většinu interiéru, tak můžou být jenom hlína, řezánka, písek, ta hrubá vrstva, která dává domů tvar. Je tlustá tak 2 až 4 cm. Pokud na to potřebuju něco těžšího zavěsit, tak jdeme třeba až do 5 cm pro nějakou kuchyňskou linku nebo nějaký takový těžší předmět na nějaké poličky, obrázky, k ukotvení zásobek a podobně, tak ty 2 až 3 cm stačí a ukazují se i jako dostatečné z hlediska tepelné stability, kdy tepelná stabilita toho domu víc potom závisí na optimálních velikostech oken a jejich stínění a na neprůzdušnosti obálky, než na tom, jak tlusté omítky na těch vnitřních stěnách máme. Už to trošku nakousilo i tu únosnost, viděl jsem nějaké testy, co jste dělali. Mm-hmm. Že člověk by se asi nemyslel, že ta hnuždínka může unést tolik v té hlině. Mm-hmm. Že ono opravdu, jako ten potenciál je velký a je to teda jako na zváženou, nebo na tom potom konkrétním návrhu toho interiéru, že třeba člověk zohlední a tak tady bude viset. Jako je třeba s tím pracovat nějak dopředu, nebo je to jako jednoduché realizovat potom v průběhu té stavby? Ne, příliš. V podstatě pouze pokud by byl záměr na tu hliněnou stěnu věšet tu kuchyňskou linku, jinak ani ne. Ono další aspekt, a to je vlastně obrovský potenciál té hlíny, to finální dokončení, kde zvenku taky jsem viděl, že často se na to klade důraz, zase je tam nějaké různé, jsou tam různé vzory a vidí, že lidi s tím často vyhrajou, ale tím, že je to vlastně často víc jako na těch klimatických podmínkách a riziko, že to tam tak nevydrží dlouho, tak vidím, že v tom interiéru opravdu si s tím lidi často vyhrajou a vlastně jim to nabízí jako asi nepřeberné množství možností a to už předpokládám, že asi jako to by jsme ani do žádného formátu asi nedali, co všechno se dá a jo, můžeme dát možná nějakých pár fotek, co všechno se děje, ale takhle obecně vidíš jako nejpraktičtější nebo nejběžnější
vlastně tu finální úpravu v jemných omítkách, protože jako jsou ty realizace, kdy se vlastně používá jenom ta hruba, která se třeba dohlazuje. Mm-hmm. A je tam nějaká ta zkušenost, jestli to třeba je dostačující, nebo jestli by ti lidé jako spíš šli více do hladších povrchů, nebo dokonce jako někdo to řeší i nátěrem na bílo, mm-hmm. jo, že nechce dělat nějaké finální mm-hmm. artové omítky. Jo, jaká je to vlastně ta uživatelská praktičnost, jo? Co zatím máš jako tak nějak nahmatáno z těch lidí? Dotažení až do těch finálních omítek v interiéru je běžné. Jo? To, že se to někde nechá v hrubé, to spíš třeba jedna stěna v některé jedné místnosti. Asi by nevypadala dobře celá místnost takhle udělaná. Ono je to výtvarně zajímavé, když je jedna stěna třeba na hrubo a může se odrazit od těch dalších stěn, které jsou hladší, jemnozrnější. Zřejmě by se to nikomu nelíbilo mít takhle obytnou místnost celou. Bylo by tam asi tma, že potom. Když by to bylo v té tmavé hnědé, tak samozřejmě i tma. No. Takže pokud se teda omítky barví, tak ty z té místní hliny jdou dobře barvit pouze do tmavých odstínů, takže spíš se zase nechá jenom nějaká jedna stěna. Když to má být teda všechno z té místní hliny, tak spíš se to potom natře vápenou nebo kasejnovou barvou na světlo, anebo se teda dají v nepřeberné paletě barev a i ve světlých tónech koupit omítky pytlované, kterých už tam potom padne jenom několik málo milimetrů na ten finální povrch. Jinak ty možnosti výtvarného vyžití jsou obrovské, od nějakých hnik a výklenků, které se případně dají zařezat už i do té slámy ve formě nějakých políček třeba, nebo knihovnu si dokážu představit mi takhle zapuštěnou ve stěně, přes různé plastiky z grafita, kdy se dají dvě barvy hliněné nebo více barev hliněné omítky přes sebe a přes tu svrchní se pak proškrabává do té spodní. A praktičnost? Jo, jaké vnímáš za tu dobu nějakou zpětnou vazbu ohledně mechanické odolnosti, ohledně třeba nějakého špinění, nebo občas, nebo hodně lidí se ptají, jestli to můžou přetírat a čím, to už si trošku zmínil. Jo. Ale jaká je vlastně ta praktická zkušenost? Jo, Já bych řekl, že nátěr se vždycky špiní víc než samotná omítka, typicky kolem vypínačů nebo v blízkosti kliky dveří, tam, kde se často sahá. Tak nátěr určitě tu špínu jako z lidských rukou bere víc než ta omítka, která má měkký povrch. Takže příliš se ani tak nešpiní ty hliněné omítky. Pokud se neprovedou dobře, tak můžou sprašovat písek z povrchu. Tam jde o to buď tu omítku dobře umíchat, nebo koupit kvalitní pytlovanou, ale jde taky o technologii provedení, tak aby se zrníčka písku se sbírala ještě v té fázi zabavadání, aby to bylo zkrátka správným způsobem ufilcované, aby ta omítka už potom po zaschnutí neprášila. Samozřejmě na nějaký vrýb, odření, uražení rohu je hliněná omítka měkká, čili je náchylnější na tento druh mechanického poškození než omítky z jiných materiálů, ale zase se dá v podstatě velice snadno spravit, dá se kdykoliv vodou oživit, rozvlhčit sprejem i klidně nějaký hluboký škrábanec, případně i kdyby se kus urazil, tak se dá rozmíchat s vodou, dát tam znova. Pokud to budu chtít tu opravu provést tak, aby tam vůbec nebyla patrná, tak musím vždycky rozfilcovat s vodou celou stěnu od rohu po roh, od podlahy po strop. Pokud nechci dělat takhle velkou opravu, tak dá se rozfilcovat dostracená, ale vždycky ten barevný tón té opravy už je trošičku jiný než zbytek té stěny, takže záleží na tom, co se potom chce po té opravě. Že by se to urazilo nějak do hloubky, ono je to poměrně pevné a tuhé. Jo? Dá se, i když se třeba slaměná stěna, měli jsme jeden případ, zbourá, tak ta omítka je schopná zůstat stát sama o sobě. Při rozšiřování jednoho domu vlastně ta omítka se pak omítla z druhé strany, kde byla původně sláma, a vytvořila samonosnou příčku. Jo? Takže ta tuhost je jako poměrně velká, ale řekl bych, ta povrchová tvrdost jakoby proti vrypu je poměrně malá. Jo? Takže třeba narazit rohem nějakého nábytku při stěhování a udělat tam škrábanec je poměrně snadný, ale zase se dá poměrně snadno opravit. No a tam o tom vlastně ty další věci jsou podobné, jak zmiňujeme i vlastně na těch jiných stavbách, kde vlastně tu hlinnou omítku aplikujeme na různé další povrchy a zmiňujeme vlastně technologii třeba hlazením, nebo právě ty aspekty, kdy to klasické filcování není úplně vhodné, právě protože
tam zůstávají trošku ty volné částice, tak to už jsou další niance, kterých je mnoho a to už opravdu asi potom je lepší. Nebo nabízejí se různé workshopy, když to člověk může zkusit, může, vím, že je možnost se do těch staveb podívat, takže to už je tak široké a obsáhlé téma, ale myslím, že v té kostce to nějak máme v kupě. A ještě možná tam úplně nezaznělo, na co jsem se chtěl zeptat, jak je to s používáním vlastně vápenného nátěru nebo klasického vápna. Mm-hmm. Takže vlastně jde to vidět na těch starých možná stavbách, mm-hmm. ještě i různých zděných. Mm-hmm. A připadá mi, že jako občas to někde vidím, nebo i my jsme to někde dělali, se to občas nabízí. Mm-hmm. A zároveň se mi zachytil, že prostě to vápno je agresivní a může to někde zase jako na druhou stranu nějaký problém dělat, když ten podklad jako je mm-hmm. nevhodný nebo jo, na bázi dřeva, takže je s tím nějaká, máte s tím nějakou větší zkušenost? A s natíráním hliněných omítek vápnem, ano. A natřít hliněné omítky kasejnovou barvou je o dost snažší, tak aby tam nebyly vidět tahy štětkou, aby to bylo rovnoměrně pokryté. No to právě stačí. Promiň, že většinou se používá jako to vápno, aby se docenilo jako toho vzhledu právě těch starých zdí, kde tam jdou vidět ty tahy. Tak právě i proto se na to ptám. Jo. Je to rozhodně těžší vymalovat vápnem homogenně nebo pěkně. Jo, pokud má být vápnem vymalované pěkně, tak už by to měl být malíř nebo někdo, kdo to umí. Zatímco například kasejnovou barvou může homogenně vymalovat nejlevnější brigádník a nepokazí to. Pěkně myslíš, co máš pod pojmem pěkně? Jakože to je rovné? Buď, že je to teda homogenní, anebo že je to strukturované nějak rovnoměrně s nějakým řemeslným grifem. Jo. Jo, je těžší třeba vápenou barvu pigmentovat, ne každý pigment jde dát do vápna tak, aby se tam rovnoměrně rozmíchal, takže pokud někdo s tím neumí, tak mu to může dělat různé fleky jiné, než by chtěl. Takže častěji spíš vidíš využité těch kasejnových barev. Je to pro laika snažší, je ta barva dražší nepoměrně, ale je velmi jednoduchá, ta aplikace není na nic pokazit a i když se část třeba nějak odře nebo ušpiní, tak se to dá opravit tak, aniž by ta oprava byla vidět. A u toho vápna vidíš nějaké rizika, jako vzhledem tomu, že to je jako v určitém stádiu malinko agresivní, ten materiál, vnímáš tam nějaké rizika, jak při aplikaci, tak potom dlouhodobě? Jenom se ptám, osobně ani ne, tak když to někam už plíchne do oka, tak si ho samozřejmě vymije a jinak myslím, že ani ne. Nanášet v tenkých vrstvách, aby se to neloupalo, že nemůže se udělat vápená barva příliš hustá a často nepůsobí dobře, když se nechá jenom bílá, že je hodně jako zářivě bílá, jo, tak je vhodné nějakým pigmentem trošku to stlumit, ale zase ne každý pigment do toho jde dobře rozmíchat. Tak bych řekl, že je to jako řemeslně určitě náročnější dobře vymalovat vápnem než jinou barvou. Paráda. Tak jo, tak díky moc za další cenné informace.